Já se vlastně musím také vyjádřit k tomu, co tady zaznělo, protože mně připadá přijetí tohoto materiálu, té strategie restrukturalizace tří krajů České republiky, jako klíčová věc a vlastně završení něčeho, co jsme začali v roce 2014, kdy jsme zadali analýzu a dnes jsme vlastně už schválili akční plán, celá ta věc se ještě velice urychlí. Já bych rád řekl, že já jsem vlastně ten, kdo žije v jednom z těchto krajů. Abyste měli představu, o co jde, je z toho kraje v posledním roce odešlo 4 000 lidí. Za posledních 20 let odešlo z Moravskoslezského kraje 80 000 lidí. A tady vlastně se střetávaly dva názory. Jeden říkal, ty kraje Ústecký, Moravskoslezský, Karlovarský, ponechte je sobě samým. A já si myslím, že tím dnešním schválením toho materiálu definitivně zvítězil v zemi názor, že to je hloupost. Jako myslet si, že ty kraje si mají poradit sami a vláda se tím nemá systematicky zabývat. A mně tohle připadá jako, že je skutečně velká událost, protože to není tak, že jsme schválili nějaké papíry. V tomto roce například už se investovalo 6 miliard v těch třech krajích. Na třeba rozšíření průmyslových zón, na sanace, destrukce budov, tam, kde bylo třeba je odstranit. A v tom, jestli to bylo 6 miliard v tomto roce, tak příští rok by to mělo být 12 miliard. Především investovaných do rozvoje infrastruktury těch krajů. Jsme schválili prostředky i do silnic dneska druhé, třetí třídy, které by se přidaly k tomu, aby se budovala infrastruktura v těch krajích. A aby se vlastně ty kraje staly atraktivnější, konkrétní bod je, aby se do těch krajů dostaly investice, které přinesou práci s vyšší mírou přidané hodnoty. Rozjíždějí se tam projekty v těch krajích, které mají spojit firmy a školy, tak aby spolupracovaly firmy a školy na výučce a výchově, vzdělání těch, kteří se v těch firmách, v těch podnicích upotřebí. Prostě celá řada takovýchto konkrétních projektů, které mají za úkol tu atmosféru v těch krajích změnit. A pro mě je to naprosto zásadní, že tato vláda toto definitivně se k tomu přihlásila, že to rozjela a já věřím, že ten projekt, který jsme dneska schválili, že to je na 10 let. A že prostě ty vlády, co přijdou v tomhle, budou pokračovat, protože já si myslím, že to je nesmírně cenné pro celou zemi, aby ty kraje nebyly balvanem na noze, ale aby to byly kraje, které jsou schopny přispívat vlastně do toho bohatství v té zemi. Takže já si myslím, že to má strategicky obrovský význam a já mám prostě radost, že od toho roku 2014, od toho zadání analýzy, jsme se dnes dopracovali toho, co je definitivní potvrzení téhle strategie a věřím platné, říkám i pro ty, co přijdou dále a že to bude, jak říkám, aspoň těch 10 let, to je podle mě ta doba, kde to vidím, tak to vidím asi rozvržené, ten plán toho restartu. A pak bych se chtěl vyjádřit ještě k některým bodům, které jsem předkládal sám, které se týkají vízové povinnosti, abych rád chtěl vysvětlit, o co se jedná. My jsme provedli určitou úpravu, jejíž podstatou je, bych řekl, ochrana pracovního trhu, protože my tady máme ty země, třetí země, které mají vízovou povinnost, tak se jim udělují, jak víte, takzvaná krátkodobá víza do 90 dnů, to je převážně turistika, návštěva rodin a podobně. A u některých zemí dnes vlastně nebylo jasné, jaký pro ně platí režim. A nebyla právní úprava, která by jasně stanovovala, že ti, kteří tady jsou na to krátkodobé vízum, že se mohou nebo nemohou věnovat výdělečné činnosti. Ta právní úprava, kterou jsme dnes přijali, znamená, že pokud se někdo chce věnovat výdělečné činnosti, tak na to nemůže použít to krátkodobé vízum do 90 dnů. Prostě pokud se chce vydělávat, tak na to musí mít zaměstnanecké dlouhodobé vízum. A tahle věc, která se sice prakticky dělala, neměla vlastně odpovídající právní vyjádření a to má až po tom, co jsme dnes schválili, kdy je to jasně stanoveno pro všechny země, ty třetí země, které mají vízovou povinnost, že není možné použít toho víza krátkodobého 90-denního pro ty, kteří tu chtějí vydělávat. A řekněme ještě, ale bylo přijato dnes tady ještě jedno opatření, které se týká téhle problematiky a to je opačné. To se týká těch občanů třetích zemí, kteří chtějí v České republice podnikat, nebo lépe investovat. A tady jsme naopak učinili některé jiné rozhodnutí. My jsme schválili, že pokud tu chce někdo investovat a pokud ta investice je minimálně 75 milionů korun, nebo pokud znamená, že zaměstná vytvoří minimálně 20 nových pracovních míst, tak tato skutečnost je dostatečný argument pro prodloužení dlouhodobého pobytu občanům z těchto třetích zemí, pokud je právě účelem toto investování. Jsem přesvědčen, že toto opatření bude mít také
příznivý dopad na Českou republiku, protože je v souladu s vládní politikou zvyšování zaměstnanosti. Prostě předpokládáme, že ty investice samozřejmě vytvářejí pracovní místa a to je věc, o kterou nám jde. Takže proto jsme přijali toto další opatření, které se týká pohybu cizinců, vízových povinností a možnosti pracovat, investovat v České republice. Já jsem si řekl, že přece nám ještě doplním paní ministryni, protože ona tady začala zajímavé téma, když řekla, že se to doposud dělo tak, ne že by se vláda nevěnovala těm krajům, ale ty operační regionální programy často kdyby nepostihovaly to podstatné. Tak by ještě mohla být otázka, co je to podstatné. A já teda, pokud jsem se seznamoval s těmi analýzami i s tím, jak dnes stojí ten akční plán, tak se ukazuje, že to, co je úplně to zásadní pro rozvoj těch krajů, je podpora vědy, výzkumu, školství někde, to je různé v těch krajích, a průmyslu 4.0 a toho typu vlastně investic, které podpoří vytváření zajímavé práce. Říkal jsem práce třeba s vyšší mírou přidané hodnoty, zajímavá, tvořivá práce, ta, která udrží ty schopné lidi v těch krajích. Protože nejhorší problém je, že pokud oni odcházejí, protože v těch krajích nemají odpovídající zajímavou práci, která jim dává realizaci. A tohle si myslím, že je vlastně jedno z hlavních témat, kterému, když se říkáme, že se budeme soustředně něčemu věnovat, tak tohle je podle mě to stěžejní, co se v těch krajích musí změnit. Tam se musí dařit vytvářet zajímavou tvůrčí práci, která způsobí, že i ti nejschopnější tam zůstanou a že ty kraje nebudou opouštět. To je třeba ta radikální změna, na kterou je třeba se soustředit a kde je, na co je třeba koncentrovat ty síly. I s těmi rozdíly mezi kraji, toto si myslím, že je spojuje.